Kampuje se nade Mlynská, mám tady osobu, která nemá povolení k řízení, jede v cizím vozidle, nemá občanku, nemá řidičák, nemá prostě nic, takže bych poprosila státní na místo. V kufru vozidla se našel takovej ten stroj na pěchování hlíny, který byl odcizený v noci z vozidla v ulici Na Obrátce. Číslo souhlasí. Mažina si převzala policistka 33 55 85.